Adela Chalková v Sedle Furiosa vybojovala první vítězství v rámci meetingu Banka Kreditace SIV v Olomouci. Moc gratuluju, jak jste si tedy užila tu zahajovací Bronze Tour? Skvěle, šla to lepší, jako byly plány. Jak byste popsala zahajovací parkour? Parkour byl dobře postavený, všechno išlo jako málo, páčilo se mi to, jsem to prvýkrát na pretěkoch, takže výborný začátek. Jaké tedy máte dojmy z olomouckého Equine Sport Centra? Pekné, páči se mi to všechno, pekně nakopé, netreba chodit daleko. Pekné počasí, není příliš teplo zatím, takže fajn. Můžete nám představit blíže vašeho svěřence Furiosa? Máte nějaké také další sebou tady v Olomouci? No mám tu ještě tohto Valaška, to je Stepke. S Kobylou jsem nešla na dekoraci, protože on skákal jako posledný, tak jsem rovno išla na dekoraci s ním. A Kobyla je v podstatě velmi rychlá, pozorná, nerada robí chyby, všechno išlo podle plánu a vyšlo to. Jaké máte tedy další plány na nadcházející dny a jaké ambice tedy? Tak budeme pokračovat v této ture, kterou jsme začali a snad se ještě podarí nějaké to umístění. Přejeme tedy, ať se dál daří. Děkujeme velmi pěkně.